tohleto povídání je takovou reakcí a takovým druhým krokem, který navazuje na rozhovor o extraokulárním vidění. Ty jsi spoluzakladatelka organizace Světladíl, je to tak? Ano. Jak dlouho už fungujete? Vlastně teď v srpnu jsme měli rok založení Světladílu. A ty sama jsi instruktorkou extraokulárního vidění? Ano. Takže před tebe se posadí dítě, které je úplně běžné se všemi běžnými dovednostmi a poté, co se po dvou hodinách nebo po hodině rozcházíte, tak to dítě má nějaké první náznaky schopnosti vidět bez použití očí. Má, někdy nemá. V podstatě je to individuální, záleží na samotném dítěti, záleží na vůli, jakou to dítě má, na tom, jak hodně chce nebo nechce, ale někdy zase to chce, je kontraproduktivní, ale většinou se to podaří, takže ano, je to úspěšný v poprvní lekci. Ty jsi řekla zajímavou věc, když moc chce, tak to nefunguje. U dospělých zase, když tam je ten kontrolor v hlavě, rozumový, který řekne, to nemůže fungovat, tak to taky nejde. Takže co člověk musí zapnout, a jedno, jestli je to dítě nebo dospělec, aby to šlo? Tu radost, jak řekla Vere, tu radost, hravost, dětskost. A to, že vlastně je to hra. Není to jako ve škole, je to hra. A my si tady vlastně s dětma hrajeme. Takže je to vždycky napojení na to konkrétní dítě, jak ho do toho namotivovat a hra. Tak kluci, můžete kupat, můžete driblovat, můžete jenom balon držet, zkuste projít slalom a na konci se zastavíte a hodíte balonem do koše. Jo? Jak si sama vysvětluješ, že je možné, že ty děti vidí, i když mají zakryté oči? Tak. Myslím si, že to je z toho důvodu, že jim nikdo neřekl, že to možný není. To zní hezky, ale to mě nestačí. Prostě máme zrakový orgán, který na základě fyzikálních zákonů nějak funguje, my ho vyřadíme a ty děti se chovají, jako kdyby skutečně viděli, nebo dokonce říkají, že to vidí. Tak je to přirozený, stejně tak, jako my přirozeně dýcháme, jako když máme žízeň, tak se jdeme napít. Tak vlastně v momentě, kdy vyřadíme oči, tak si mozek hledá jinou cestu. A vlastně vzhledem k tomu, že pracujeme s dětma v těch lekcích a učíme pracovat se svým rozšířeným vědomím, tak oni vlastně jsou schopní se zakrytýma očima pomocí toho svého rozšířeného vědomí načítat informace z toho prostředí. Ať už je to, ať už to jsou třeba intuitivní cvičení, které s nima hrajeme, že dáme nějaký předmět nebo nějakou barvu třeba za záteras, nebo otočíme text dolů, nebo schováme něco do krabice, tak ty děti jsou schopné vlastně pomocí toho stavu svého vědomí načítat ty informace tak, jak jsou pravdivě. Super, perfektní, Táru. Říkej mi barvy těch karet. Žlutá, výborně. Oranžová, výborně. Červená, super. Oranžová, oranžová, modrá, žlutá, červená. Výborně. Já si ještě stejně u toho musím zdržet. Vidím, protože mám oči a funguje dopadání světlo, tyčinky, prostě panenka, čočka, všechno, zornice. Když to ale vyřadím, přesto vidím. Takže ty říkáš, že to je, jestli si to správně beru z tvé odpovědi, že v rozšířeném stavu vědomí je člověk přebírat obrazové nebo zpracovávat informace, které si předělá do obrazu? Mm. Že prostě to dítě, dětem to jde nejlíp, ale dospělým některým taky, nasaje informace jiné než klasicky obrazové, jako na očích, a z nich si vygeneruje ten obraz. Oni prostě jako skutečně vidí v té masce, jo? A vidí do vedlejší místnosti, vidí prostě pod stůl, do šuplíku, vidí, co máš v kapse třeba. Kdo nevyzkouší, tak to asi bude se mu to zdát neuvěřitelný. Jo? Stejně tak, jako mně se to zdálo neuvěřitelný rok a půl během toho, co jsem pracovala, než jsem poprvé vlastně viděla. Ty jsi rozkoukala trošičku i mě. A já jsem měl takový pocit, jako kdyby mi tam takhle z boku vnikalo světlo. Jako kdyby to... A pak v těch obláčcích toho světla jsem najednou začal zřetelně rozeznávat barvy, takže z prvních nějakých nejistot to bylo prostě, že jsem věděl, tohle je zelená, tohle je žlutá, už jsem nepotřeboval jako to řešit. To takhle exaktně vidí i ti, kteří se pak rozkoukají, že tu plochu mají prostě větší.
vidí. Vidí, jako by tam právě neměli žádnou zábranu před očima. Samozřejmě je to individuální, ale většinou potom dospělý člověk nejdřív mu to blokuje ten rozum, takže si myslí, že jako to nejde, pak když připustí, že to jde, se někde objeví světlo, takže si stále přimačkává masku, protože ten mozek vyhodnocuje, ano, to nejde, já musím někde podvádět, někde mě tam jde světlo. A vlastně, když připustí, že může, tak postupně se vlastně ten obraz otevírá a pak to vypadá, jako když vůbec nemá na očích žádnou zábranu. Já jsem ještě, musím říct, jsem neviděla hned po tom kurzu, viděla jsem zhruba rok a půl po tom, co jsem co jsem dělala lektorku, tak vlastně mojí kolegyně napadlo, hele, pojď zkusíme tu masku. A ty si to první se neviděla? Na tom kurzu, po tom kurzu jsem neviděla, protože jsem prostě si nedokázala přesvědčit a vlastně jsem tomu nevěřila. Jo, furt tam byly ty pochybnosti a ten mozek mi říkal, hele, to jako není možný. A pak si rok a půl učila děti, den do denně si to viděla a stejně ti to nešlo. Já jsem to neskoušela. Jo. Já jsem prostě přijala to, že já neuvidím, a tak, nebo nevidím, ale že mě to nedělá moc jako horší lektorku, nebo že můžu vlastně učit děti a že na tom nezáleží. Ale pak jsem si vlastně rok a půl po tom, co jsem takhle trénovala děti a po každý, když jsem vlastně věděla, xkrát jsem se přesvědčila o tom, že děti dokážou číst s rukou v knížce, že dokážou vidět dovnitř do krabice, že dokážou přečíst text, který je nápisem dolů. Tak jsem si zkusila vlastně zhruba po roce a půl tu masku, jsem si vyzkoušela a vlastně viděla jsem světlo. Kde? Všude zalilo tě světlo nebo světlé body? Viděla jsem body, světlo nebo zhruba jakoby takhle v těchto místech. A první, jako kdyby to jako prosvítalo. Takový jako velmi intenzivní světlo a první reakce, která přišla, bylo, mám tu masku špatně nasazenou, takže jsem si ji znova jako utáhla, nasadila a to světlo tam furt bylo. Takže jsem si to různě zkoušela zastěňovat a to světlo tam stále bylo. Což jsem si říkala, tak jsem zavolala vlastně jako svýho manžela, pojď zkontrolovat tu masku, jestli je fakt dobře utažená, pojď mi ji posunout a vlastně jsme tu masku jakkoliv štelovali, to světlo tam furt bylo. Tak jsem ho poprosila, ať mi vezme barevné papíry a vlastně, jak mi začal podávat ty papíry, tak v tom světle jsem viděla barvy. Mně se hrozně líbí ten efekt toho, když člověk připustí, že to jde. Protože takhle to je se spoustou věcí v životě. Když sám sobě dovolím, že něco je možné, tak ono to pak najednou jde. To se týká toho, každý podnikatel to říká, když jsem připustil, že můžu být bohatý, začalo to fungovat. Když jsem připustil, že to můžu vymyslet, říkají mi kamarádi vědci, inovátoři, tak najednou jsem na to přišel. Že ten blok má člověk v té palici. Je to o té důvěře. Je to o důvěře sám v sebe a je to o tom netlačit na to. Netlačit na sebe a netlačit na to, co chceme. Protože když to děláme srdcem, tak to potom jde přirozenou cestou samo. První, co mi tam skočilo, přesně to byla takový ten rozpor toho mozku. To přece není možný. Jako, to přece nejde vidět. Jako, a pak jsem si říká, ale teď ty jako dva roky učíš děti a víš, že to možný je a víš, že ty děti dokážou mnohem víc, než jenom vidět barvy. To je dobrá ratio, vidět přetlačilo tak, jiné ratio. Tak, přesně. Takže určitě první tam přišla racionalizace a jakoby odpor toho mozku a říct, přišlo tam, hele, to není možný, to prostě nejde. A opravdu musela jsem si říct, ty víš, že to přece jde. Takže vlastně v momentě, kdy já jsem tohleto přijala, že to teda vlastně je možný a že skutečně ty barvy vidím, tak vlastně potom jsme zkoušeli víc ty barvy a přišla moje dcera, 7letá, která kurzem prošla před rokem, nebo před 3/4 rokem a vlastně v momentě, kdy ke mně přišla, protože jí to vlastně zaujalo, tak mi začala ty barvy podávat a vlastně najednou to světlo jsem viděla, nebo ty barvy jsem viděla vlastně skrze celou masku, jako kdybych vůbec vlastně tam tu masku neměla. Jo, že vlastně najednou se mi zalila celá, nejdřív bylo to světlo jenom vlastně v téhle části nahoře a najednou jsem vlastně měla tu barvu vlastně všude. Jedna věc je takový ten jako vnější cirkusový efekt. Zakryjí se oči a dítě vidí, čte, nebo i dospělý je schopen prostě nějak fungovat. Ale teď jde o to, co právě všechno obrovského se dá v hlavě, v duši člověka do pohybu, když připustí, že to jde. Je to opravdu neomezené, jsou neomezené možnosti.
A třeba pro nás tady v centru světla díl není primární to, aby jsme rozkoukali děti. I dětem říkáme, pokud ti to nejde, netlač na sebe, protože nebudeš chodit do životně s maskou na očích. Pro nás je primární vlastně to, co ta metoda dokáže. To, jestli dítě vidí, tak to už je takový bonus, třešnička na dortu. A je to super pro ty děti, protože najednou oni věří se. Oni jako vyrostou, důvěřují sami sobě a najednou jsou jako jistější ve všech oblastech, vlastně, co je potkají v životě. A pro nás je i důležitý, když to dítě, některé dítě vidí, některé ví. A pro nás, když to dítě nevidí a mohlo by se třeba srovnávat s vrstevníkama nebo se sourozencem, který sem chodí, tak vždycky říkáme, nemusíš vidět, ty zas máš jiný ten dar, ty víš. A pro nás je důležitý, když v životě budeš vědět. Jo, budeš vědět, intuice tě navede tam, kam má, rozhodneš se na první dobrou. To je to, co často vlastně my dospělí ztrácíme, tu intuici. A to, že víme, že jsme si tím jistí, že jsme jistí sami sebou. Toto se mi líbí a u toho bych ještě chviličku chtěl zůstat. Právě koukání přes masku je krásná věc navenek, překvapivá věc, ale to, co se dá do pohybu najednou uvnitř člověka, to, co se prostě uvolní, odblokuje, to je obrovské. Vy takhle fungujete právě podle celé té metody, tak jak o tom mluvila i paní Vereny, s celými rodinami. Ano. V říjnu 2019 prošli výcvikem a vlastně udělali si certifikát vlastně pro práci s dětma. Už tenkrát na tom výcviku jsme byli tak ohromený tím přesahem a tím, ne tím viděním, ale spíš tím, co to přináší na tom pozadí, jo? Tu práci s tou rodinou, ten přesah, který to má, že vlastně skrze to dítě celý ten rodinný systém se dokáže měnit, že dokáže uzdravovat, léčit vztahy v té rodině, dokáže mnohem zlepšit tu komunikaci mezi rodičema a dětma. A vlastně i tou naší zkušeností toho, že my sami máme děti a viděli jsme, jaký to má přesah, tak jsme si řekli, že to nenecháme jenom pro ty naše děti, ale že to musíme předat dál. Kolik má světla děl instruktorů v současné době? V současné době je nás 6 praktikujících instruktorů a přibydou nám teď 4 noví instruktoři. A jste jenom v Praze, nebo jste i na více místech po republice? Jsme v Praze, primárně máme centrum v Praze, v Hodkovičkách, ale jak k nám přibývají noví instruktoři, tak samozřejmě nemůžeme obsáhnout ani prostorově zde, ale oni si udělají kurz, vyškolí se, stanou se certifikovaným lektorem a potom ve svém působišti, pokud chtějí, můžou s náma spolupracovat, pokud ne, vlastně pracují si sami na sebe, ale je fajn, když jsou součástí světla dílu. Ty sama to zkoušela? Zkoušela. A vidíš? Vidím barvy. Jo. Ale i, jak říkala Vere, pro mě není důležitý a vlastně já to nepotřebuju ke své práci koukat, chodit s maskou, ale potřebuju umět namotivovat to dítě, protože vím, jak, že to jde. A že to bylo to podstatné, co jsem chtěl, abys osobně zažila, že to jde, jako ten průlom. Jde to. Jo, nemám na to takzvaný čas, nebo není to pro mě priorita, jako abych já viděla a četla s maskou. Nejde o tu cirkusovou dovednost. Přesně tak. Ten prostor, To tady hlavně vždycky jako i těm rodičům, protože když přijdou rodiče, tak první, co je, se zeptá, jako, a budou vidět, a my chceme, aby viděli. Je to přesně ta show, ale my jim říkáme, nemusí vaše dítě vidět. Nepočítejte třeba s tím, že bude vidět. Může objevit jinou dovednost, kterou má. A tím pádem vlastně rodiče i nemají ten tlak na ty děti, protože často se nám stává, že pak jsou doma s dětmi a to dítě se vrátí zpátky na lekci a najednou nevidí, protože maminka na něj hodně tlačí doma, aby prostě byl perfektní, aby viděl ještě víc. Není to o tom. Jo, pro nás opravdu je priorita to, že to dítě vlastně začne věřit samo v sebe, že se začne měnit celý rodinný systém a že to lépe funguje vlastně. A že jsou spokojené děti, jak jsem řekla. Hmm. Tak, ukážu vám kartu. Tak, zkuste barvu. Modrá. A? Tam je? Světlo. Tak a zkusíme teďka, teda od Johanky půjdeme postupně, jo? Ukážu kartu, barva a přečti mi. Vlně. Tak, tady až. Č.
červená barevná. Mm-hmm. Tak, tady. Žlutá růže. Výborně. Tak, tady až. Zelený jablko. Výborně. Tak, Filip. Oranžová lopa. Johanka. Modrá. Světladí. Výborně. Super. Dobrá práce. Jde právě o to, že nejde jenom o to vidění. Jo? My když vlastně o tom kurzu mluvíme jako o takovém, tak neupřednostňujeme to vidění. Ale vždycky těm rodičům říkáme, že jde o celý ten kurz a že jde hlavně o to, o ty obrazy, které s dětma vlastně v rámci té lekce řešíme. Protože ty obrazy nám vypovídají o duši toho dítěte, o jednotlivých aspektech, důležitých aspektech, který to dítě v tom životě prožívá. Ať už je to jeho maminka a vztah s maminkou, jak tu matku vnímá, nebo vztah s otcem, jak vnímá ženy, jak vnímá muže a další vlastně důležitý aspekty v tom životě. A dokážeme těm rodičům říct, co konkrétně to jejich dítě prožívá, jak ty situace vnímá. A dokážeme jim přesně říct radu a doporučení, co mají změnit pro to, aby to dítě, ty aspekty, které nevnímá jako ty ideální, tak co mají udělat pro to, aby to změnili. Takže oni dostávají přesné doporučení toho, přesné body, přesné kroky k tomu, aby dokázali změnit to prostředí, ve kterém to dítě žije. Takže je to pro problémové rodiny? Ne, nejenom pro problémové rodiny. Je to pro všechny rodiny s otevřeným srdcem, s otevřenou myslí a pro všechny děti a rodiny, kteří chtějí poznat sami sebe a chtějí poznat své děti. Těch případů tady máme hodně. Medikované děti, děti s ADHD. Jak se posune vlastně jejich běžný život, ani ne tak, jako spíš jak se posune to fungování v té rodině, když vidíte spokojené děti a spokojené rodiče, to je jako za mě úplně nejvíc. To je asi to nejvíc, že to jde k té spokojenosti, že člověk nezíská dovednost, která ho změní. Ne, člověk v sobě odblokuje díky té dovednosti něco, aby se stal tím, kým je. Tím, kým je, přesně tak.